marmeládou, jo, tak my nevíme jako nakolik to je jako ověřená informace. Domácí marmeláda. A ještě něco? To bychom prostě hned předvést. To je všechno za co... Musím říct, že tvůrčí byla Denis tady u toho, jo? To musíme podotknout. Potom jsme si všimli, že Šárka nosí čelenky. To jsem já. Takže jsme si dovolili to jako... Tak jo, tak já si přepěnu taky na tu stranu, že to tak... Ježiš, děkuju. No a říkali jsme si, že by to chtěla i něco praktického a hlavně pěkného pro Andrejku, tak... Po té kocovině? Jo, po té kocovině. Původně jsme si říkali, že nějaký šílený náušnice, ale potom nějak... My jsme viděli úplně skvělý takový fosforový zelený a říkám, jo, to bude ono, ale prostě říkali jsme, že to by bylo málo, tak... Já bych chtěla Děkuju.